Teď naneseme bázi. Ideálně nějakou bázi, která je hodně pružná, tím, že ty nechty jsou kratoučké, tak potřebujeme, aby ta báze, aby ten materiál s tím nechtem pracoval. To znamená, aby se i s tím nechtem ohýbal. Já používám rubber báze, oni nádherně s tím nechtem přilnou. Tak. Pracujeme v tenké vrstvě a ten a tu bázi nedáváme až úplně k kutikule. Hlídáme se, aby jsme tam měli zhruba milimetr odsazení. A přetáhneme i přes volný okraj. Je důležitý ten volný okraj mít zabalený v tom gelu, aby se nám ten gel od toho nezačal odchlipovat. A dáme polymerizovat.